Značku Beyond EDC si tady až tak často nepředstavujeme. Oni mají takovou celkem omezenou nabídku, kterou moc neinovujou. Aspoň do teďka to tak bylo. A taky se trošku držej starších designů nožů. Tohle teda velmi robustní, poměrně velký zavírák. Dokonce mi tady při té špičatosti přijde, jako kdyby ta čepel byla delší než Rukuječ, což možný není, ale skutečně se schovává až úplně ve špičce té rukojeti. Krabička velmi jednoduchá, prostá, kartonová. Snadno by se mohla rozbít mezi ostatníma krabičkama u zásilce. Modrá G10 s trošku ostřejšíma hranama. Bytelná kostra, vlastně s framelokem samolepka Made in China. Mnoho lidí ocení, že to pak nezůstane na noži, že se to dá sundat. A <laughs> mají nůž, který není vyrobený v Číně, protože na něm není napsaný. Mně třeba už čínský nože vůbec nevadí. Vůbec nerozlišuju. Protože oni tam umějí vyrobit velice kvalitní nože v současné době problém je jiný samozřejmě jestli nakupováním čínského zboží podporovat jejich ekonomiku na úkor vlastní ale co se dá dělat tohle všechno řídějí prachy Takže chválím záslepku na, na přeměstění klipsu čepel z D2 jak jsem říkal píchavá, špičatá a jinak klasický drop point, zavírákovej Celkově ten nůž je takový vlastně obyčejný. I ta ruku je, připomíná některý Kubeje a nože jiných značek. Lehce, ale to může to být třeba z jedné fabriky, co já vím. Jenom to má jinou, jinou značku. Ale opravdu mě to připomíná nějaký kubej. Jestli bude čas, tak se zkusím podívat, jestli ho najdu, tenhle design, i u jiný značky. Rukoheti, protože to mě opravdu hodně připomíná jiný nůž. Čímž nikoho z ničeho neobvinuju.